Děčín konečně zaznamenal uklidnění Labe po povodních a tak si první prázdninový víkend mnozí obyvatelé města rádi zašli na zámek. Byla tam uspořádána zajímavá kulturní akce, která už má dlouholetou tradici. Organizuje ji občanské sdružení Slunečnice, které pomáhá postiženým lidem. Dneska se tady odehrává vlastně festival spojených světů Kramle. Je to vlastně hudební, kulturní festival, multikulturní, protože jsou tady divadla i kapely. A je to letošní ročník, je to v rámci česko-německého projektu, proto vlastně můžeme vidět jak české, tak německé umělce. Program letošní Kramle byl velmi pestrý. V Růžové zahradě jsme měli divadelní scény, byly tam divadla z zařízení z domovů sociálních služeb, byla tam školská divadla, byla tam divadla i z Německa. Na hlavní jakési scéně, či to takhle nazvu, na nádvoří zámeckém, tak tady byly kapely, začínaly zhruba někdy v 12:30 a střídali se tu vždycky česká, německá kapela, česká, německá. Vlastně ten večer budou zavírat dva velcí tahouni, Zrní a Švihadlo. Všechno to, co bylo předtím, tak byly amatérské kapely. Návštěvníci Kramle si mohli vybrat mezi muzikou, popovídáním si s přáteli nebo divadelními představeními. Hudba a občerstvení byly k dispozici na nádvoří. Herci divadel se střídali v objektu Sala Tereny v Růžové zahradě. Kramle se to jmenuje proto, že vlastně ten festival vzniknul jako myšlenka spojení světu lidí s postižením a lidí bez postižení. A vlastně Kramle je takové pojítko symbolické, které tyhle světy spojuje. Za 18 let trvání festivalu Kramle už tato akce není pro klienty ústavu a občanského sdružení Slunečnice překvapením a jen si ji užívají. My dneska už nemůžeme říct, že je to pro ně něco nového, že by si odnášel nějakou novou zkušenost, ale spíše to takové to potvrzení si toho, že jsou běžnou součástí tohle světa, protože vlastně před revolucí, když použiju tenhle pojem, oni byli úplně strkčeni stranou od běžné civilizace, byli zavíráni do ústavu. Tady vlastně Šluknovský výběžek, to máte jeden ústav vedle druhého, co dědinka, je ústavní zařízení. A dneska jsme moc rádi, že už je ten svět otevřený, že oni můžou žít životem jako my, můžou mít vlastní práci, můžou mít rodiny, samostatné bydlení. A to, že se tady setkávají s těmi lidmi, kteří je přesto ještě i po těch 20 letech po revoluci moc neznají, tak je právě důležité. Možná, že se neodnášejí tolik ani ti postižení, jako spíš ten okolní svět. Multikulturní festival Kramle, uspořádaný na děčínském zámku, byl příjemnou kulturní akcí.